Ahoj, jmenuji se Tomáš Jehlička, jsem autor online fitness programu Výzva 21 dní a motivátor a v tomhle úvodním videu na svém blogu mám vzkaz pro všechny začátečníky, pro ty z vás, kteří se teďka pouštíte do cvičení, do zdravého životního stylu, chcete změnit svůj jídelníček a všechno vám připadá hrozně složitý. Říkáte si, jak si budu připravovat jídla, kdy na to mám vzít čas, jak mám cvičit, co mám dělat, je lepší cvičit ráno, večer, co mám cvičit, mám posilovat, běhat a tak dále. Prostě máte toho plnou hlavu. Od každého jste slyšeli něco jiného, každý doporučuje něco svýho. A vy si teďka prostě vám to připadá hrozně složitý. A ten začátek vůbec máte, nechuť se do toho třeba pustit. Zkrátka, představte si to ale tak, jako to je u každého začátku. Třeba když se rozjíždí velký vlak, prostě několika set tunový kolos. Ten začátek vždycky chce hodně energie prostě. Tam to nejde jinak, ale představte si, že tenhle ten velký kolos se prostě rozjede. Ten vlak získá tu svoji rychlost. I když to stojí nějaký úsilí, nějakou energii, nějaký čas, ale jakmile se tohle dá do chodu, tak je těžký to zastavit a těžký z tohohle toho vlaku potom vypadnout. Proto trošku tak zatněte zuby prvních pár týdnů, než se do toho pustíte. A moje rada zní, abyste na sebe netlačili, abyste si nemátli hlavu tím, že musíte všechno dodržovat do puntíku 100%. Abyste cvičili do toho pětkrát denně, ukázkově jedli zdraví jídla a pořádně spali, regenerovali a tak dále, zapojovali další pokročilé metody stravování a tak dále, všechno dohromady. Ne, neplejte si tím hlavu, začněte jednou věcí, která vám připadá nejsnazší. Jestli to je jídelníček, změnit třeba večeři, nebo změnit snídani, oběd, nebo začít cvičit. Jestli cvičíte ráno, večer, je to jedno. Hlavně, že budete cvičit. Jestli vám připadá cvičení snadnější, začněte prostě cvičit a zvolte si něco opravdu jednoduchého. Můžete to, třeba to cvičení spočívat v tom, že uděláte jenom 20 řepů. A postupně to nabalujte na sebe. A uvidíte, že získáte ten dobrý drive na ten začátek, jo? Když teďka sedíte u počítače pravděpodobně, koukáte na tohle video, tak nemáte tu hybnou sílu pro to, abyste něco změnili. Ale teďka se postavte, zvedněte se, odlepte ten zadek od té židle a teďka nad tím začnete přemýšlet. Co byste mohli dělat a jak to udělat? Jak si najít na to čas? A když budete stát, tak budete mít lepší pohled na tu věc, na to, co potřebujete změnit. Proto nebojte se toho začít. Proto a začít s málem. Neplést si hlavu tím, že potřebujete dělat 10 věcí naraz. Stačí jedna, na kterou se zaměříte. Jedna jediná věc a potom můžete přidat druhou, třetí. Tak, protože začíná pršet trošku, tak to budu muset zkrátit. A pro ty z vás, kteří teďka si nevíte rady s tím, jak začít a jak se do toho dostat, jak získat tenhle ten drive, ten úvodní nájezd na to, abyste prostě potom v tom vlaku jeli, tak se přihlašte do mého programu Výzva 21 dní, který je přesně pro tyhle z vás určený. Prvních 21 dní, totiž každý den děláme jeden úkol, jeden jediný, na který se stačí zaměřit a získáte ten drive toho, že děláte postupné změny. Zapůjete jednotlivé věci do sebe, ten jídelníček měníte, začínáte cvičit pravidelně, ty tréninky jsou trošku náročnější týden od týdne a na konci těch 21 dní si všechno osaháte, vyzkoušíte a potom to dát dohromady bude mnohem snazší, než když teďka všechno budete pro vás nový. A těch dalších 9 týdnů, který mám připravený po té výzvě 21 dní, pro ty z vás, kteří chtějí pokračovat ještě dál, tak se vezete na téhle vlně tohle začátku, kdy má znáte ty základy a víte, co máte dělat. Výsledky za těch 12 týdnů, nebo i za ty první 3 týdny, o tom se můžete přesvědčit v sekci přeměn. A vidět, co jsou lidi schopní dokázat za poměrně krátkou dobu se svým tělem. A tohle to stejný můžete dokázat i vy, protože tenhle ten program je určený opravdu pro všechny. To je ode mě pro zatím všechno. Já vám děkuju za zhlédnutí. Dejte like, jestli se vám tohle video líbilo a jestli jste pochytili něco nového, jestli vás to nastartovalo k té změně. A dejte mi vědět, co byste rádi třeba viděli za další videa v budoucnu. A zatím se s vámi loučím. Ahoj.